Ahoj kamarádi, máme neděli. Vyrážíme na odpolední výletík, se projet na motorce. Počasí teda hodně fouká vítr. Uvidíme, kam dojedeme, chceme jet někam na jih. Pokud nebude šíleně foukat vítr, tak dojedeme až do nějakého cíle. Stanovili jsme si nějaký dva, uvidíme, ke kterému se ještě přesně vydáme. Uvidíme, jestli budou nějaké kontroly, zítra už přestane platit omezení pohybu. Tak jsme se už mohli projet, ale vítr fouká. Sluníčko se klube, máme nějakých 16 stupňů. Jeden. Drží, venku zas drobně mlží. Pod zámkem stojí třikrát komín, někdo tu má velký splín. Zámecké pivo má správný říz, jak chybějící rým. Letnice, Baltice, kníže, Lichtenstein, břeclavská tradice, patří pivu jen. Zámecký pivovar vaří, každý den vaří, každý den. Jsi delegát svého kraje, plníš si svůj velký sen. Za chvíli dotkneš se ráje, narážíš zas nový den. Po prvním doušku teď víš, že hledání končí si král. Té chuti se dál neubráníš, už našel si svůj pivní grál. Letnice, Baltice, kníže, Lichtenstein, břeclavská tradice, patří pivu jen. Zámecký pivovar vaří, každý den vaří, každý den. Jsme přijeli až k Apolonovu chrámu. Jak se to jmenuje, Apolonovým chrámu. A super je, že tady není žádná zákazová značka a dá se vyjet vlastně bezprostředně až tady k téhle nádherné památce, kterou nám tady zanechali Lichtensteinové. Je tady příjezdová cesta, není tam fakt žádná zákazovka. Asi nepředpokládají, že sem někdo takhle pojede, jako jsme jeli my. Jeden z dalších cílů cesty okružní okolo Brna a dál. Tam se jí vykoupat. A tady je pěkně jezero, nebo rybník. Nevím, jak se to jmenuje, tak to si zjistíme samozřejmě. Super. Nádher. Jednou na kolech, jednou na motorce. Když jsme tady byli na kole, teď jsme jeli na motorce. A že se dá zajet až sem, tak to je perfektní. Doporučujeme. Takže příště tady bude 20 motorek. Tak půjdeme se podívat k vodě. Zkusit, jaká je voda, jestli nespadneme tady. Ještě vezme plavky. Ještě plavky nebo bez plavek, ale já takové vody asi špinavé nevlezu. Hraběcí dítě. Hraběcí děcko. To je vítr. Ale jako hezký. Hezký to je. Nepamatuji, že byla taková nádrž. Byli jsme tady kdysi na kole před třema rokama s dětskama. Ale to jsme neviděli. Ne.
stačí oblast Lednické rybníky. A voní to tady, jak tady kvetou ty kvítka, jak se jmenuje? Strom. No tak 15 by nešlo. Ale není zase tak špinavá, no, sice přístup je žádný. Příště bude teplej, bude teplejší. Ani nevím, jestli se tady vůbec smí jako koupat, nebo... Takže je to chráněný kvůli těm ptákům tady. Perfektní místo tady se stolem na piknik. S výhledem na Polonův chrám. A Lednicko, Lednickými jezery. Krásná Jižní Morava. Příště tady pobývá, dneska nebudeme. Tady je takové ohniště, takže tam by se dalo něco vytvořit. Dneska je normální výhled. Dneska akorát strašně fouká, takže nebudeme vytahovat drona, což je škoda. Ale nechceme ho od něj přijít v tím větru. Na dálnici jsme. Jeli jsme po dálnici cestou sem, protože aby jsme sem přijeli rychleji. Na zpátek pojedeme po normálních cestách. Pomalej. Pomalu. Ale nádhera. Je teplo, ale vítr. Počasí se vybralo konečně. Asi se má uchladit, ale. A už nebude taková zima. Tak jsme se pokochali krásama a vyrážíme směr k domovu. Vezmeme to trošku jinou cestou. Pojedeme po vedliškách. Asi na Mikulov. Vítr se stupňuje. To čím dál horší. To je krásné.